A
ramena, které nám postaví. Ne, není to jenom tak, tak pamatuju. Jo, ale je to ramena se chtěl podívat, ne? Ne, protože tady je to nějaká slabá. Tak do 30 cm, vyšší trénink, malý vyšší trénink, tak která má, no. Ta z těch lístečků, jo. Je lidičková na firma. Je, musíte si tam ještě zdraví. A to potřebuješ fokus 6, to potřebuješ fokus 65, tak to ty se hledat. No, to jenom potřebuješ nějak polepší. Taká na 4 let tu dračí masku, vypadá jako drak, no. Tak jsme našli, dají to návrhy, podle mě tak, když si kármu. Pokud je teda po nějak používat, tady to je tu zbyt, no. No, to bude mít lepší, co bude na to fokus 65. To bude to nějak najdu něco, co to těch zvýším a co bude odpoužívat, co... No, tam budu moc dát, takže... Dejme tomu, že... Co bude fokus 65, já tam fokus... No, tam ne, to takhle. Tak fokus na nějaký 26, nebudu tam počkat. 26. Tady nějaký ten fokus, teda. No, to tam budu přijat toho víc, no. Potřebuji na pět do města, aby to přinesu. Takže pět přinesu. Zdraví. Jo. Zdraví a kolik mám peněz. Peněz, no nějaké peníze mám, tak právě ještě ty šutry. Nebudu používat, no tady. Připadám ten kamínek, tady ten jeden ten, s tím zdravím, ten tady já mám do všeby, já tady mám připadám do všeby, ale tady ten kamínek nějaký já do té zbroje, tady jak mám tu zbroj, jako brýn, co nosí, tak to mám tady ten červený kámen, tak a možná bych si mohl dát ještě někam, já ne, nemohu. Tak mi nic tak prostě nebude, tady to půjde předprat. Na kupní si musím napsat. To mi vás hlavně zdraví. Když jsme nějaké toho téma, jo. A budu čekat na to, že přijde. To je jistě jak má na sebe. Mě to líbí. Mě to třeba. Tak to bude téma, jo. Vypadá jako, že to je zase tyto, nebo to brain tady. A to je Forest Cup uhad. No to bude třeba fokus toho vyšnost, ale nebylo to 47, ale tam postavu, nebo 36. Takový fragů. A tak to budu muset počkat, no. To budu muset počkat. A chvíli, teď budu muset čekat. Nejpět přijde. Tak to ještě vyšší výšku. Dobrý večer. Iskra tady. Musím to zpět do pečet, tak to zrušit.
Takže to bude zíkon, je to paní nějaká, když je ještě víc. No. To má paní úplně klipříče na té, ale to by začala sama, nebo co? Zastal se raketu, podle mě, policii, víš? Zabila ten... Když se tam má... Něčím. Co je teď, klipříče mi? Tím já tu je sundá. Já jen byl příště. Hustě. Tak, no, zabijem.
víš. Protože mě postavu. Tak ho budu používat armor. Takže armor budu používat a prostě myslím, že to postavu bude mít zase takového snažší. Kde jsi byl moc zdravý ještě nici, jo. Asi právě zase nějaké věci, asi. Učíkám se. No, ještě dám kudravý pryč a mám ničem postavu už právě. A na mixi další asi. Tak budu se tady nějaké objevit, asi nějaké. Co bude k síry? Co tady tak prdat, no? Tak tady to možná prdě nemám, tak. A to není? Já bych tady si to dám ještě tak. Nějaké svitky, identifikace, no. Je, tady takovou za zdraví za prdám. Ale já učím PT ještě rychle. Kde to je? Já ne. Kde se? Jo. Zpravo to učím. A trik. Já musím utéct. Musím utéct, musím utéct. Tak já jdu. Tady takovou za prdát ostatní. Tak, to je. A Já mi a zase budeme se být tady nějaký kouzle, neprosím, no? Prost. No, kde se? A jist. Pár mu, no, tak co se mi to potřebuji, tak to můžu brát. Takže... Nějaká vávěští koupil asi. No. A nevím, že se to přinese teda, tak možná je to víc, jo. Ještě o víc zdraví asi. A to zbude, že to budou nějaké peníze. To to nějak, tak já mu nejde dopadne, jo, nebude, já nevím. Nevím, to jistě, já se to bude v pohodě. Se to bude v pohodě, se to bude v pohodě. Jo, já tady vždycky mám zkušenosti a postavu soupě asi na tak to bylo výhodně, jo. Že soupě na lávu postava, na další lávu, tak už to bude mě, jo. Jdeme tady si připravit, a už jde vás dám, tady zatím nepouště vyhy. Jsem vyhy, že tady nepustím. Nepustím vyhy, dám. Tak to už je pět. Ještě minutu. Minutu ještě. Teď to bylo minutu, tak předtím ho už bych se dál za tím. A... Dobře. Dobře, zraní. Paní zákon je, tak. Říkám na pět, tady přijde, jo, v těmhle. 10, 9, 8, no, my už to bude. Tak to nějak nevím, to je nepadělá vůbec.
To ne, tam zubík, že? A v té vrtělce, jo. Tak, hodím armor prostě, tak, no, štít prostě, jo, tak. Hodíte vrtělce, tam strašně líbí, já musím ničit. Někdo napadá. Možná bych mohl natočit třeba nějaké raždí s těma... modema, nevím, že to tě... Třeba zrovuši nastaje dobrá, dokončil bych to, ale... No. Ale nevím, jo, možná by to nebylo špatný, ale by to nešlo do mapa, no právě, takže to tak už jdeme na to, no, a prostě, ale tím to jak někde pár domů, mohl bych, ale já se to neudělám, no. Je to tomu, že když se bude vůbec špatné, no, jak se natáčet ty Gullivers. Rychlá to, to je to, nebo to nezničím snad. A já už mám peníze, ale já jsem nezničil ještě. Je. No, vždycky to nevím, kde budu chodit, tady se to své. Či to je zdraví, když to supportu nebudu chodit. To mě takhle dělá. To nemyslím, že to bylo dobrý. A už mi došli dále mladě, jo. Je. Vlastně na poradní, to je vrátelně. To bude ještě víc než štít, no, tak... Co bylo manu až na štít, no. Jo, je, manu na štít. Tak, na štít. To vlastně tady není si, no. Bylo jsme ty věděn, co to bylo, no, bojí se, ale nějaký ty hlavy. A aspoň to, co si víš, kde je to bylo, no. To bylo žádné těžké. Ještě mám nic zraní, no. To je něj česká, na tom to zbyla. To zbyla ještě víc, no. Tak, když další dvě zase. No, že by jde víš, tak. Tak já budu říčit, jo. To bude štít. Dobrý. Já mám kde SMP vlastně. To je prostě lepší, jo. A, problém. Formulu jistě. A kde? A, To je dobrý, jo. Když tě absorbuje, nebo když tě dává hodně, jako bych tě nedostal. A to ještě je nějak držit marmu, ne? A bude nějaký molekul, že mračin, třeba, paní nějakoli. A to se absorbuje pod měnou. Tak, a to...
na samý štít, ten barvě na hlavní štít, tak mi... On ten štít, ten to ani ruchu nechrání, no. Ten prostě vybírá zdraví. On tady do toho štítu a vybírá mě zdraví, no. Takže se tam spadlo. On štít. Takže já potřebuji... Teda morální zase, tak. A má štít. Ten štít, dokud to nabírá tu damaček, tak ho má, no, ale jak no, zničí, že mu pufne úplně, no, tak pozdější už nemá, no, že to bude rychle, kde se musí pojít házovat. A jo, tak to zničí to bude sám. Tak. A musí tím vlastně... Pro rekrý zapiju to, že tomu paní Dákovi to zdraví schodí, jo, tak už jsem zašvrtkoval. Už je dobrý. To je dobrý. Dobře. A musím nazvat, no, akorát, ale se dobře chrání. Já si to nevím, že se dlouží, ale tak prostě... No, ty přišli, tak jsem nezjistil. Tak má štít už, on se dostane mezi ty věže, já tě budu ten štít strany, no. Tak, jdeme. Na vartitelné zase, tak. Já teď zahazovám tu ruku a to pufou, ne. Hej, tu je to mají mnohořel, to tam bylo, no, to je dobrý. Tak to nic. Takže já štít po nějakou jistě. Hej, to bylo už, no. Tak teda, tak. Jo, já bych on tě bude zdravý, ne, on tě dobře po nějakou. Bojím, no. Ani to není normální, no, tak. Tak ho můžu zabít už, no, nevím, že to půjde, no. Tak já se všechny ty věži, vše věži, protože se mě věži. Je, ty zas, no. Dobrý, no. Tak ty peníze, které jsem získal z těch věží, konečně ten, na zlou zkyšování hrně, no. Tak ať tam už tady. Jak ho tu vrazit? Vrazím se, no. Tak, jsi dvou měli. Mr. Spence, nějaké magické kóty se zrovna, a... Mr. Spence, jo, ty můžeš půjdem upaňovat, pane, mám se na to fokus 65. To trvení, co říkáme tam, fokus 65. Fokus 65. Víš, že se tady ještě, no, tady za víc. Že. Víš, že? Izbiny, kaní. Čuj. A už dobré. A je dobré. Je. A už teď. Nic ty věděm. Posledního. Dobrý. Tak, že to se náš je tu. A? Tak. Je. A. Tak, pojďme, tak.
To nás pokaždé. To je okamžit jako, já, jako věc, co nás doprošil. A dobrý, tady přejmě ještě s budskou. Teda. A... Tak... Budskou přejmě. No, to je to Anu, ne, nebo Firebasher, tak. No to, do toho štítu nejde. Ale tak vidí to, taky vidíte ty komentáře, uvidím na vás ještě nějaké lajky, odběry a já se sám rozloučím, pokračuji budu příští díl, tady se mi nebudu Vartitán a pozabit pár příště řeším o to, ale tak vidí, takže dávajte to vlastně, dávajte lajky, dávajte komentáře, ještě nějaké komentáře, jo. Když tak třeba jde to odběr a já se s vámi teda zlučím. Takže se dívejte. Vidíme se v dalším díl a tady zase to je třeba. To už budu v dalším díle na Nerezore, protože tam budu už ve čtvrtém aktu. Takže lidi, mějte se, čau, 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 čau